Andrej Babiš, předseda hnutí ANO a prezidentský kandidát, který v prvním kole získal téměř 2 miliony hlasů. Ne, téměř, ano, téměř 2 téměř miliony, správně, ano, 1 950 000. Ano. Tak a blíží se nám druhé kolo prezidentských voleb. Setkáváte se s celou řadou Romů v neposlední řadě. Jak na vás působí, co po vás chtějí vědět, o co se zajímají? Ne, tak já jsem měl setkání v Ostravě s podnikateli. Strašně zajímavé. A oni samozřejmě si stěžují, že například Správa železnic, ty menší zakázky, kde oni mají na to firmy do 3 milionů, tak to dává těm velkým firmám, těm firmám, které mají miliardové potom kšefty na výstavbu dálnic. No. A já jsem přímo z toho, protože tam se chystalo jednání, ono to dlouho trvalo, než je pan Svoboda, ředitel Správy železnic, a myslím, že i ministr přijme. No a přímo jsem volal tomu Svobodovi a říkám, prosím vás, proč teda tyto malé zakázky do 3 milionů, proč vůbec se o to uchází ty velké firmy, které tam samozřejmě dají dumpingovou cenu a ty firmy romských podnikatelů potom nemají šanci. Tak to byl konkrétní příklad, který jsem řešil teďka nedávno, a samozřejmě já tu romskou problematiku znám, protože když jsem byl na úřadě vlády, tak hlavně to řešila z mého pověření paní Válková, která vlastně tam byla vládní zmocněnkyní. Ano, vládní zmocněnkyní a dělali jsme tu strategii romské integrace, strategie rovnosti začlenění partice Romů na léta 21 až 30. Jo? Takže tam jsou velice konkrétní výstupy, které se zrealizovaly. Takže myslím si, že tu problematiku znám. A teď v té prezidentské volbě, když jste se teda setkal s Romy, byl jste dokonce i v Sokolově na soukromé akci, ano, na křtinách. Přijdete k Romům, setkáte se s nimi, říkají vám, my vás chceme za prezidenta, a proč? Jakoby, říkají vám to? Ano, já jsem byl na křtinách v neděli, to nás pozval pan Donka, který byl v hnutí, ano, a potom nějakým způsobem ho tam znechutili. No a tak jsme se domluvili, že skutečně on je dobrý podnikatel, je to slušný člověk, je fajn, že by přece jenom v rámci hnutí ANO, oni ho nechtěli dát na tu kandidátku někde nahoru, jo, takže a já jsem se s ním seznámil a je to strašně příjemný člověk a určitě budu podporovat, aby i tam byla nějaká naše zastupitelka z Chebu, že by skutečně se angažoval, angažoval hnutí ANO. A vy o těchto setkáních s Romy moc neinformujete, proč? No tak my zaprvé máme toho tolik, že jsme ani nestihli ještě vytáhnout ty fotky, ale dneska jsem retweetoval, jsem viděl na sítích, že tam jste si zatančil? Kdo, jsem tančil, tak jsem to retweetoval a určitě se k tomu. K tomu ještě dostaneme, ale teďka je to strašně moc. Není to tak, že byste se tomu chtěl vyhnout, jakoby, že lovíte hlasy v romské komunitě? No tak já samozřejmě romské komunitě říkám, aby mě volila, protože já budu pomáhat lidem a budu pomáhat všem. Já to nerozlišuju podle barvy pleti, nebo jak to mám říct. Teď setkáváte se s Romy, ale třeba o podporu jste žádal třeba i SPD, Trikolora vás podpořila a všechny tyhle ty lidi. Řekněte mi, není to trošku do kontry toho, že třeba Romové vás podporují, dělnická, teda SPD, někteří členové? To jsou všechno podle premiéra Fialy nedemokratické hlasy. Nevím, jak se vůbec může dovolit říct. A podle pana Pavla je to nějaký jiný svět. Já nerozumím, jaký jiný svět. My jsme jeden svět, Česká republika, která má 10,8 milionů obyvatel, a já, pokud bych se stal prezidentem, tak bych chtěl být prezidentem všech. Já tomu rozumím, jenom Romové vás podporují, teďka někteří členové z SPD. Ale SPD mě nepodpořilo. Někteří Komora. Z nich, jo, panu Komora třeba ne, ale bylo tam doporučení vhazovat prázdný lístek, no, a jasně, prostě nevolit generála. Nevolit generála. Tam je to doporučení. To jsem nezaznamenal, pan Okamura nás nepodpořil. A vám nevadí, že třeba někteří ty politici z těchto stran i z Trikolory se docela dost často vyjadřují třeba i rasisticky?
To nevím. Nevíte? To nevím, jak se vyjadřuju, ale to by neměli určitě. Jo. To by neměli. Ale přesto stojíte. Ale já určitě, pro mě je SPD a pan Okamura velké zklamání, protože on vystupuje proti vládě a tady mohl podpořit kandidáta. To neudělal, on v podstatě je takový politický biznismen a samozřejmě uvidíme, ono, ta podpora pana Bašty moc nefungovala, protože on dostal asi půlku hlasu toho, co dostali SPD ve sněmovní volba. A já jsem se zastával SPD ve sněmovně, tak mě to strašně mrzelo a stejně to dopadlo z ČSSD, kde pan Šmarda mi slíbil, že nepodpoří toho druhého kandidáta a ČSSD podporuje vlastně kandidáta pravicové vlády, tak to si myslím, že moc nezvládli. Máte hesla, že zastavíte vládu, že nedovolíte, teď abych to přesně citoval, si tady jenom otevřu ten váš billboard, zastavím vládu, pomůžu lidem, nezavleču Česko do války. To jsou hesla, které docela na řadu Romů fungují. Bojí se války historicky, a současná vláda podle některých Romů nenabízí to, co by nabízet měla. Jak zastavíte vládu? Tak ty válce. O válce mluvil pan Fiala, paní Černochová už před rokem. O válce... Tak válka začala, ale přeci. Ano, a já mluvím o míru. Jo, já nechci válku. A takže to je jedna věc. No a jak zastavím vládu, no tak bych určitě, kdyby jsem se stal prezidentem, tak bych oslovil pana premiéra Fialu a snad, že by konečně začal s někým mluvit, protože oni nemluví s nikým. No vy to právě říkáte v těch debatách, že teďka ve svý podstatě jste poslanec, že s vámi moc nemluví. Ne, nikým nemluví. Bude s váma mluvit, myslíte, jako s prezidentem? No tak já doufám, že ano, tak to už by bylo extrémně. A vy s ním nemluví taky? No samozřejmě, a nejenom z voliči. A máte mu co nabídnout jakoby, do toho jednání? Víte co, protože teď to vypadá tak, teď se neuražte, že jste strašně útočný, mně přijde. Ne, jsem útočný. Ne? Vůči vládě, vlastně, vůči jejím krokům? Já jsem kritický, velice konkrétně kritický a ta vláda, ano, nepomáhá lidem, v podstatě nechce řešit cenu elektřiny, řekl jsem jim opakovaně, jak to mají udělat, vykoupit minoritáře v ČEZu, zastropovat na 1500 korunách. Vláda toleruje inflační daň, vybrala 137 miliard navíc, lidem to nechce vrátit, neřeší ty věci, úřady práce nefungují, pozdě vyplácejí dávky. To jsou věci, které já bych řešil, když byl COVID a chtěli jsme call centra, no tak jsme řekli na vládě, že každý musí dodat nějaké lidi, kteří pomáhají. Proč to nedělá na úřady práce? Takže ta vláda je asociální, teďka je nová ale informace. Ale je docela těžké situaci. Vy jste byli taky, když byl COVID, tak jste byl taky v těžké situaci. Ale přeci. A vy jste to i přiznal, že z těch spoustu kroků, které jste udělal, jste někdy udělal špatně, nebo udělali špatně a napravili se. Tak ta vláda je teďka u moci téměř rok, přišla válka, byly dozvuky COVIDu, tak přeci jenom jakoby, vyhovět každému se úplně nedá, ne přeci, v té politice. Není to tak. Není? Ne. Za prvé, za covidu my jsme měli propad HDP 5,5%. Oni neměli žádný propad. My jsme dali podnikatelům, živnostníkům a v rámci záchrany zaměstnanosti 370 miliard. Oni téměř nedali nic. No ono asi už není kde brát přeci. Ne, je kde brát, protože oni vůbec neřeší příjmy. Oni slibují, že zniží výdaje, to se samozřejmě neděje, protože všude si dosazují ty své stranické spolustraníky, nešetří, mají x ministerstev, takže to nedělají a tu vládu ovládá asociální ministr financí, který říká, že nemá peníze, to není pravda. Proč se vzdali EET 14 miliard ročně? Mají 970 miliard evropských fondů. Já jsem vybojoval spolu s Poláky modernizační fond, asi 600 miliard. Takže oni to neřeší. A za rok vlastně oni nevyhodnotili ani jednou programy prohlášení vlády, které se už lišilo od předvolebních slibů. Rozumím. V souvislosti s tou válkou, všichni chápeme, v jaké situaci je celý svět teďka. I Evropská unie, i my, i v rámci NATO, i v rámci Evropské unie. Vy pořád mluvíte o nějakém mírovém jednání, ale mně přijde, že vlastně vy to chcete nějak dojednat, jakoby
někde v backstage s Macronem, s Erdoganem a s dalšíma. Samozřejmě, jako nejdřív, to je jako postup, já vám to znovu vysvětlím, já tomu už to rozumím. Bude popáté. Už to je popáté, ne, počkejte, víme to všichni. Ale to je strašně důležité. No. Nejdřív jdu za Zelenským, byl jsem tam v listopadu 2019, odsoudil jsem tu. Co byste mu řekl? Bych mu řekl, že je potřeba najít mírové řešení, že je potřeba zastavit válku a bych chtěl vědět, co si o tom myslí. Tak, a potom to, bych počíte, pane Babiši, ještě, a to tak. Víme, ale co si pan Zelenský myslí, ne? Že chce dostat z Krymu i z celého území ruský vojáky. Já řekl, ano, tak já to vím. A vede to k míru, myslíte tohle? Ne, počkejte, nechci dobře, dobře, mluvit, povědějte. No, takže Zelenský, V4, Macron, Schulz, Erdogan. A ten Macron mluví s tím Bidenem. Rozumím. Já samozřejmě nemluvím s Bidenem, rozumím. Ale mluvím s Erdoganem, protože máme přátelské vztahy. No. A v podstatě to poběhat takhle, zeptat se na ty názory a dát celou tuhle skupinu nějaký jednotný názor. Ano. A potom samozřejmě ve finále tam musí být i ten Putin, ale s tím Putinem mluví Macron, já bych určitě s ním nemluvil. Rozumím. Jo. Takže je to nějaký plán, aby jsme zastavili tu válku, ale strašit. A my jsme měli tady summit v roce 2010. Byl tady Obama a Medvěděv. A tomu předcházelo 14 jednání osobných, telefonat a tak dále. Takže na to máme ty diplomaty. Vždyť přece po druhé světové válce vzniklo OSN. A NATO. Ano? A to jsou všechno organizace, které mají zabránit válce. Ano, na to je obranný pakt. Já jsem jednou řekl, že by se měl občas změnit na útočný. To znamená, že ty teroristi z toho Talibánu jako přímý boj, nebo ty pašeráky v Libii, který zneužívají toto. Takže já mám v tom jasno, byl jsem tam dlouho, a oni se mi všichni smějí a dehonestují mě, ale znamená, vy... Já jsem mluvil s tím Macronem, jo. A to není jako, že... A on nedělá jako... tyhle jednání, to, co chcete třeba, on tohle nedělá se Zelenským, aby ho přemluvil k nějaké mírové dohodě, k nějakým mírovým jednáním? Nikdo to nedělá? Já, když jsem byl hospitalizován, to bylo, nevím, kdy, minulý rok, tak můj přítel je taky lucemburský premiér, Xavier Bettel. Ten zná Putina dlouho, jo. I Zelenského. Jo. Jo, tak on telefonoval, to bylo úplně ještě na začátku. No. Takže využít tyhle, přece Erdogan byl ten, který uměl prostředkovat, jo, Putina a Ukrajince. Proč vás rozčilujou v těch debatách někteří novináři, když se vás ptají třeba na minulost, na další věci. Mě to nerozčiluje. Mě rozčiluje, když váš řezníček lže a manipuluje. Ale v těch svazcích, nezlobte se, v těch svazcích ten dokument stále existuje a stále tam... Který? No, v těch svazcích... Jeden. Ano. A to přeci, to je stále vedený prostě. Že no ne, tam, to je karta, která karta. Tam je, ano. Ale neexistuje žádný jiný dokument. Tu podepsal nějaký Esteban. Ano. Že jste to udělal vy. Že jste to podepsal vy, to neexistuje. Samozřejmě, že ne. Tak. Samozřejmě, ne. A, tak. A ten soud rozhodl, že neměl jsem žádnou vědomou spolupráci. Ano? Že se nepodařilo prokázat. Já jsem ji neměl. Mm-hmm. Jiřina Bohdalová to taky vyhrála. Mm-hmm. A třeba si říct, vaše televize, proč, když bylo 30 let od revoluce, proč jste neřekli lidem, jak to tady bylo, kdo skartoval, jaké svazky, jak to bylo s lustrákem, jak se s tím kšeftovalo. Zůstaňme u vás, pane Babiši. Takže já mám minulost čistou. Mm-hmm. Ohledně členství, já jsem byl člen, na rozdíl od pana Pavla, který byl předseda ZOK ještě. Ano. Jeho jméno je všude, moje jméno není. A on se taky k tomu přiznal, omluvil se. A však fajn, tak já nic neříkám. On hál o minulosti, proto říkal, že dělal nějaký kurz, nevím co, ale byl zkrátka špion normálně. No. Takže jeho jméno je všude, moje jméno není nikde. A já jsem byl člen, já jsem se 17. listopadu 2019 Národní muzeu za to omluvil, že jsem byl člen. To je pravda. Ano, ale určitě jsem nebyl estebák a já ten soud znovu vyhraju. Jistá ale je vlastně, že v Ústavu paměti národa tam ten dokument jeden dokument karta. Stále je, ano. Že jsem evidován. Tak. Ano. Ale říkám znovu, že to někdo udělal bez mého vědomí. Dobře, tak. A soud tak rozhodl.
Já vám můžu dát ten dokument. Já to tady mám, jakoby ten výčet. Můj dokument. Můj já vím, dokument, ale já mám, tam, no. mám tady ten výčet, že no, takže prostě porovnání první, druhý, mojí minulosti. Mm-hmm. Ale já to nevyčítám panu Pavlovi. Vadí vám ta minulost, jakoby teďka? Ne, mě vadí, že se mě dělají, že já za toho bývalého režimu jsem byl horší než pan Pavel, který byl trénovaný rozvědčík a měl být vysazen v týlu nepřítele. On byl v tom kurzu. On... Nebyl, byl. Na to jsou papíry, všechno. Jako, takže on samozřejmě trénovaný, takže on popře všechno. Dobře, takže... ale nepopírá nic, on se k tomu přiznal a omluvil se. Pane Babiši, blíží se ty volby. Hmm. Viděl jste asi tehle ten průzkum CVVM, Data Collect. Tady je docela zajímavé, že 13% voličů ANO by volilo pana generála. Jo, jo. No. Vadí vám to? No. Nevadí vám to? Ne, tak já myslím, že každý ví, že generál je kandidát vlády, že vláda za něj lobuje. Počkejte, ale tohle jsou voliči ANO. 13% voličů ANO by volilo ne vás. No. Ale... Takže pan Pavel se cítí vítězem. Tam, co mu přidělili tu, co má být kancléřka, ta paní, která je na fotce s Lubučkem do Dozimetru, která tam dělala podivné zakázky, tomu přidělala ODS, tak to bude na Hradě, to bude jako velice fajn. Dobře, ale já se vás teptám na ty vaše voliče. Ale já jsem v pořádku. Jste v pořádku s tím. Uvidíme sobotu, jak to dopadne. Jo, jim nemusíme rozebírat tyhle věci. Já bych to chtěl rozebírat, aby lidi věděli. To jako myslíte že... si teda, že vaši voliči, vaši voliči, ne. 13% voličů je stotožněno s tím, s tou politikou pana generála? Já to na nekomu, mě to ani nezajímá moc. Takže pan Pavel je vítěz, pan Pavel už se chová jak vítěz a ta paní z toho dozimetru bude kancléřka, jo? Nevadí vám to. Ale oni už dělají výběrové řízení u toho Vystrčila na ten post. No takže to je jasný důkaz toho, že pan Pavel vyhrál. Vím, že jste to už taky naznačil, že média proti vám vytváří, některá média proti vám údajně vytváří podle vašich... Říká paní Zlámalová. No dobře, ale vy to taky říkáte. Co říkám? Se teď, no, že některá média jsou proti vám a že dělají kampaň a tohleto. No, ale... ty média, co patří tým oligarchům, no. Ale nenaskakujete. Vy jste sám řekl, že když jste přišel do té debaty České televize, že jste byl na mši, a že vás něco přimělo slova pana Graubnera k nějaké změně. Ano. Proto jsem tam přišel. Překvapil jste. Ano. No. Ale útočíte na novináře některé a některá média a vlastně nastolujete stejnou politiku jako prezident Zeman. Proč? Ne. Určitě ne. Já neutočím na novináře. Zlámalová říká, že všichni novináři jsou proti Babišovi. Počkejte, vy jste teďka jednou něco paní Zlámalová řekla, teď se o to opíráte, ale přitom jste to říkal už předtím. To, že Seznam zprávy je totálně antibabišovský a Bakalové médium, tak to je samozřejmě jasné, nebo Fórum 24. Nebylo by lepší třeba skutečně si takhle popovídat, jak si povídáme třeba my s těmi lidmi, s těmi novináři a třeba skutečně odpovědět i třeba na nepříjemné otázky právě. Ale já odpovím na všechny otázky, ale pokud mě nechají domluvit. No ne, tak jako myslíte ty pořady, které Česká televize dělala, ten Volner, který nakonec zjistilo, že tam obtěžuje. A tak to nebudeme asi rozebírat. No vidíte, tak už jako to nechcete to tady, slyšet. Ne, ale takže tak není tady, já nebudeme to. Já se vás tam obecně, pane Babiši. Já se vás tam obecně, poslední dvě věci se vás chci zeptat. V souvislosti s Romy. Letos by se měl otevřít památník v Letech u Písku. Pokud byste byl prezident, přijedete? Určitě, tak já jsem tam dal ty peníze na to, jako město financí. Tak byla to vláda celkově. No, s mým návrhem města financí nefungovalo nic. Kdybyste nebyl prezident, přijedete i tak do Let? Určitě, pokud mě pozvete. No. Tak můžete přijet i sám. No, to můžu, no, určitě. To můžu. Tak a kdy to bude? V květnu. V květnu, nebo prostě letos by to mělo být. Jo? Dobrý, tak mi potom napište SMS. A poslední ještě věc, kdybyste byl prezidentem, bylo by na místě, nebo vzal byste si třeba do poradního orgánu třeba nějakého Roma nebo Romy, kteří rozumí třeba té problematice menšin a těmhletěm věcem? No určitě, tak to je dobrý nápad, no. Protože to propojení je důležité. No. Pane Babiši, děkuji vám za tehle rozhovor. Uvidíme, co se stane v pátek a v sobotu. Tak... Děkuji za pozvání. Byl to rozhovor pro Romea TV. Pro Romea, ne pro Českou televizi. Pro Romea TV. Samozřejmě můžeme být v kontaktu dál, ne? Klidně mi napište. Vy jste v této chvíli jediný z České televize, s kterým se bavím. Můžete říct ještě Romům, aby vás přišli volit, nebo nějaký vzkaz? Můžete? Určitě, určitě. Já si myslím, že
posledních měsících jsem se setkal s více Romy v Ostravě, byl jsem v Sokolově, na Křtinách a tak dále, takže já myslím, že historicky jsme vždycky spolu komunikovali, znají mě všichni, takže vědí, co můžou ode mě čekat, tak já znovu tvrdím, že v České republice nemáme dva světy, jak to tvrdí vláda a pan Pavel, že máme jednu Českou republiku a já bych chtěl být prezident pro všechny občany, takže určitě jsem tady k dispozici a kdykoliv mě můžete kontaktovat a děkuju za vaši podporu. Děkuju za rozhovor. Mějte se hezky. Tak, mějte se.